Máte spoustu dokumentů, map a plánů budov, ve kterých se často ani nevyznáte. Pojďme se podívat na to, jak můžete veškeré informace o majetku dohledat mrknutím oka. U nás celý proces začíná mapováním terénu. Například z letadla. Na základě leteckých měřičských snímků dovedeme 3D vymodelovat celý povrch terénu, včetně všech budov a detailů. Díky neustálým aktualizacím mapových dat a možnosti vracet se v naší aplikaci GIS Online v čase, můžete vidět, jak se terén proměnil, kde lidé staví a nebo kde byl vykácený kus lesa. GIS Online vám také umožňuje přidávat plánovanou výstavbu a velmi rychle tak zjistit všechny budoucí změny, to vše v integraci s katastrem nemovitostí. Z šikmých a panoramatických fotek vymodelovaný terén vám také umožní změřit výšku budov, povrch střechy nebo fasády, a to vše s přesností na decimetry. Naše letadla jsou také vybavena zařízením pro termální snímkování, díky kterému snadno zjistíte tepelné ztráty na jednotlivých částech budov, nebo vám hravě vypočteme oslunění, které se vám bude hodit pro umístění fotovoltaiky. A nebo zjistíte, které stromy jsou natolik suché, že by mohly spadnout na kolem jdoucí. Někdy je ale potřeba se na všechno podívat trochu víc zblízka. Proto jsou určeny naše mapovací automobily. Díky tomu jsme schopni naprosto přesně určit údaje o budovách a objektech. Těmto informacím říkáme pasporty a umožníme vám je snadno a rychle evidovat i dohledat. Ve 3D panoramě potom můžete měřit vzdálenosti naprosto přesně přímo z aplikace. Nemusíte tak ani opustit kancelář. Budovy vám zmapujeme a změříme nejen zvenčí, ale i zevnitř. Díky našemu detailnímu skenování vám vytvoříme naprosto přesné plány budov. Společnost TopGIS je špička v mapování celé České republiky. Nabízí kromě již zmíněných služeb i mnoho dalšího. Neváhejte nás kontaktovat i s těmi nejnáročnějšími požadavky. TopGIS. Chytré mapy.